Hej, nebuď to teda. Hej, pojď pařit, vole. Hej, co čumíš ani, vole, pojď pařit. Ještě proč to klubíš, vole? Hej, ty to, co? Zabavu. Čím? Hej, ale tak to musí, hej, už mu taky točil mě a Petru, jako. Jo. Tak o co ti jde, Ale jako? jste mu nakonec o co ti jde? no, mi nebyl. No ne, ale tak o co ti jde, jako? Debil, tvůj debil, vole, co ti debil? Ty to moc řešíš. Já, ty jsi debil. Hej, ty to moc řešíš, ještě rád bych se viděl, jak starý uchal. No na Facebooku, no. Ale na to nedám na Facebooku. Nedal na Hej, Facebook. tolik videí, co má se mnou a já jsem dělala pičoviny, tak nedal na Facebook. No, protože ty taky ona slibovala, umí že můj trošku- ksich tam nedá. A tak tvůj ksich, jako... To je zase jiná kapitola, jo? Nepij, vole, no, co děláš? Byli vám to. A ono to pořád nahrává? Jo? Já na týdných. Na to máš za pětko. To jsou totiž, já jsem zjistila, že dívej, já myslela, že to je čtverec, jo? Ale on je to obdelník, tak ty musíš urvat zvaň, máš čtverec. Tak to je modus. No ne, ale když si kupujete kuchyňské utěrky, tak co tam je většinou? Čtverec, ne? Ne, takhle. Ne, většinou je čtverec, takhle. Ano. Děkuji. Ne. A já jsem si koupila nový dom. Neskarte mě, Máš kurva. propalený čtverec. Martin řekl ano a Ale já Martin, že Martin řekl, teď to je... jsem si koupila kuchyňské utěrky a urvu. A mám obdelník. Podíváš, kolik tam, co tam je. Ale, jo, ale když urvu dva, tak máš to. Teď mě to zarazilo jiné, jak se to jmenuje? Kuchyňské utěrky. Jo? To abych řekl, co to... Samozřejmě to jsou kapesničky na snídkání, na utírání, ale jmenuje se to kuchyňské utěrky. Kdybys to chtěl někdy kupovat v České republice, jsou to kuchyňské utěrky. My tomu říkáme jinak, no, ale... A jak tomu říkáte? Kuchyňské utěrky, prý. A jak se tomu říká, jak tomu říkáte vy? Paper towel. Dobré, a česky? To jsou kuchyňské utěrky. Ne, to je papírový ručník. Jakože bys to měla. Jako co? Počkej, ale moment, bo tady to je taky šít, vole, takže jenom je do toho obdelníku jako co? Kolik to umělo, kače? No to se umí tehdy to víno, desi, no. No tak, za prvé jsem měla desi, za druhé, jako, sorry, že se bavím, jako oteče, budu vážná, tady si vem kuchyňské, ne, tělové utěrky, nebo ručníky, nebo co říkali. Vem si ručník, na tu máš ručník, víš to, Ej, jako se na to divného. No ještě do toho To je ručník, jo. Na hladovky bychom to je největší. To je papírový ručník, to na tom nechápeš. Jej, to říká jinak, ale. Pojď si říkala ručník na tělo. Ale ne, jo, ty chuju. Jak jsi to říkala? Jo, ty chuju, ne, vole. No. Paper říkala. A zbytek jsem nerozuměla. Paper. No tak když si to rozmotáš celé, to se učíš. Mašinko.